Michale, ve středu vás čeká zápas na ledě Vítkovic, co od utkání lze očekávat? Tak určitě bude těžký zápas, my tam jedeme den dopředu, takže se na ně musíme pořádně připravit a pro nás bude hlavní z toho zápasu získat 3 body. Jak jsi říkal, jedete den dopředu, jaký tam budete mít program? Tak my máme, ve středu, v úterý dopoledne tady trénink, v poledne odjíždíme nebo někdy po obědě, máme tam večeři, vyspíme se, ráno je rozbruslení, zase půjdeme se lehnout na hotel po obědě a večer nás čeká zápas. Jaký jsou Vítkovice tým? Vítkovice určitě hodně bruslavský si myslím, mají tam velký hřiště, což bude trošku změna proti tomu našemu a určitě kvalitní kádr, takže jako čeká nás těžký zápas a bude to pro nás poslední zápas v tomhle roce, tak věřím, že ho dobře zvládneme. V posledním vzájemném utkání si dával góla, jak si na to utkání vzpomínáš? Abych řekl pravdu, ani nespomínám, ty zápasy jdou tak rychle za sebou. Nevybavím si to, abych řekl pravdu, jako gól si vybavím, ale ten zápas si nevybavím, no, takže já věřím hlavně, že se nám podaří zvítězit jako týmu a to bude to hlavní. Zatím jste v obou zápasech proti Vítkovicím vyhráli, dá se teda říct, že vám ten soupeř zatím seděl? Seděl, tak to je těžký říct, samozřejmě 6 bodů z možných je dobrých, ale asi nám, jako sedí nám, no, ale může to být úplně jiný zápas, takže bude důležitý ho dobře odehrát, nezaspat začátek, co se nám stávalo ty poslední zápasy a uhrát tam dobrý výsledek. Díky, hodně štěstí. Díky.